Přivezli jsme sebou mnoho knih a kazet, ale ještě tady nejsou. Jedna malá knížka, kterou už tady máme s mými kazetami, se jmenuje Náboženská politika. Náboženská politika je čtvrtou věcí, která zabíjí kazatele. První věcí je pýcha, druhou jsou peníze, třetí je sex, čtvrtou je svět politiky. A pátou je žárlivost. A jsou tu ještě další. Začínáme vydávat celou sérii knih o věcech, které zabíjí kazatele. A vydáme jich alespoň 10. Tuhle knížku si můžete koupit u stolu s mými kazetami a kazetami mé babičky, které už tu jsou. Takže jestli chcete slyšet moji babičku, jak na vás řve, tak tam jsou některé kazety od ní. Haleluja. Sláva Bohu. Další boží generál, o kterém už jsem trochu mluvil minulou lekci, je Maria Woodworth Etterová. Narodila se v roce 1844. V 8 letech šla poprvé do metodistické církve, kde poprvé slyšela o Ježíši. Její rodiče byli členové Disciples Church, církve učedníků. Její otec zemřel na úžeh. Ve 13 letech se jí poprvé přihodila nadpřirozená věc. Bylo to, když byla křtěna. Po křtu jí zasáhlo velké světlo. Mnoho lidí to světlo vidělo. Co charakterizovalo její službu nejvíce, byly pozoruhodné manifestace Ducha Svatého. V roce 1863 se vdala a brzy na to měla svou první vizi, kdy jako zjevení přišlo povolání evangelistky. Viděla před sebou pole pšenice. Říkala, že tohle vidění trvalo 2 hodiny. Ta pšenice padala na ní. To představovalo duše, ke kterým měla jít a sklidit je. V jejich dnech se nevěřilo, že ženy mohou být kazatelky. Myslelo se, že ženy mohou být jen misionářky. Ženy nemohly být pastory či evangelisty v Americe. Museli přijíždět sem a pracovat tady. Díky Bohu za zjevení, které nás vyvádí z těch temných let. Uvěřila tomu vidění. A brzy zjistila, že bylo pravdivé. Ale myslela si, že nemůže jít kvůli svému manželovi a jiným různým věcem a vzepřela se tomu povolání. Až mnoho členů její rodiny zemřelo. Řekla, že zemřeli, protože Bůh je musel vzít z jejího života, aby mohla být volná a jít kázat. Ale my jsme rádi, že toho víme víc, než ona tehdy věděla. Řekl jsem to proto, abych vám mohl říct tohle. Tihle lidé neměli zjevení, která máme dnes my. Takže toho, co udělali s tím, co měli, bychom si měli vážit. Ona opravdu věřila, že Bůh musel odejmout mnoho členů její rodiny, aby potom mohla vejít do povolání. Ale pravda byla, že se ona sama dostala na území ďábla a ďábel je ukradl. Ukradl je kvůli její nevědomosti a kvůli tomu, že se vzpírala Božímu povolání pro její rodinu. Měla 6 dětí a 5 z nich zemřelo.
To jedno dítě žilo a později s ní cestovalo. Potom začala kázat. Mnoho pracovala s metodisty. Metodisti si nebyli jistí tím, jestli ji chtějí mezi sebou, ale nevěděli, co mají dělat s jejími výsledky. Protože v prvním roce její služby měla přes 9 probuzeneckých shromáždění. Začala 2 církve a kázala přes 200 kázání a to děsilo všechny kazatele. Když přijmula povolání a začala s ním běžet, neztratila nikdy ani jeden krok. Když se něco snažila zastavit, ještě zrychlila. Nejdříve byla v církvi sjednocených bratří. A potom je opustila a byla součástí denominace božích církví. Boží církve, Church of God, na počátku své činnosti překonali letniční boží sbory Assemblies of God v oblasti křičení. Moje babička vypráví příběh o tom, jak lidé z denominace božích církví přišli do jejího města a každého vyděsili. Získali několik lidí pro Krista, ale vyděsili celé město. Protože měli řvací shromáždění. Řvací shromáždění bylo shromáždění, na které přišla boží sláva, ale oni nevěděli, co mají dělat, takže prostě křičeli. Díky Bohu za to, že teď už víme, co s ním máme dělat. Můžeme trochu křičet, ale také nemocní mohou být uzdraveni. Můžeme dát výzvu hříšníkům ke spasení. Můžeme být naplněni Duchem Svatým a vysvobození. Ale tehdy moc nevěděli, co mají dělat. Jenom křičeli. Teď vám řeknu další věc. Existuje křik, který táhne lidi ke spasení. Existuje řev Ducha Svatého, který láme ďáblovu moc nad lidmi a uvolňuje je do pravdy. Denominace božích církví měla mnoho demonstrací Ducha Svatého ve svých shromážděních. Mnoho ostatních denominací tehdy považovalo boží církve a boží sbory za velmi emocionální a extrémní. Byla tam emoce, ale někdy emoce nechali stranou a byly v duchu. A tohle křičení a tancování mělo výsledky. Mohli tancovat i bez hudby. Kazatel mohl kázat a oni uměli kázat. Existuje kázání, které jsme ještě dnes neviděli. Kázání, která měli oni. Bylo to kázání s pomazáním. Ne hodně rychle podaná informace. Ale se slovy tam přišlo pomazání. Takže když kázali, něco se dělo v atmosféře. Ti kazatelé kázali. A úplně najednou se stoupila boží sláva. A oni začali křičet a tancovat. Začali běhat. Běhali po celé budově. Hříšníci byli zlomeni a plakali. A svatí skákali a křičeli. V některých dokumentovaných případech to trvalo i déle než hodinu. Moje babička vypráví o jednom příběhu, kdy na jedno z jejich probuzeneckých shromáždění přišel křik a křičeli déle než hodinu bez doprovodu piana.
Existuje tu boží křik. A ten se vrací do církve. A je z Boha. A přichází správné kázání. Jestli kážeš bez pomazání, je to mrtvé. Musíš mít pomazání. A existuje způsob, jak může takové kázání přijít. Marie Etterová byla více kazatelkou než učitelkou. V její době byla prvním člověkem mezi letničními, který přitahoval obrovské zástupy lidí. Na jednom shromáždění v Indianě měla více než 20 000 lidí. Mnoho lidí se dívá na Williama Seymoura jako na zakladatele letničního hnutí. Většina lidí si myslí, že to byl on. Ale ve skutečnosti byl zakladatelem Charles Parham. O tom budu mluvit později. Ale Marie Etterová byla tou pravou průkopnicí letničního hnutí. V jedné ze svých knih napsala, že od začátku její služby byly vždy na jejich shromážděních neznámé jazyky. Mluvení v jiných jazycích. 9 darů ducha bylo na jejich shromážděních ještě před rokem 1900. A probuzení na Azusa ulici začalo až tak v roce 1906. Takhle vypadala její shromáždění. Měla velký stan, který si brala sebou. Jedna žena měla malý tým a stan pro 8 000 lidí. A oni tehdy neměli ty velké nákladáky, jako máme dnes my. Ona žila v době, kdy měli koně a vozy. Ona sebou vozila ten stan a rozbíjela ho na místech, kde nic nebylo. Kde nic nebylo. Kde nebylo nic. Tam postavila svůj stan. Jak věděla, kam má jít? Tam, kam jí řekl Bůh, aby jela. Jezdila na místa, kam jí Bůh řekl, aby jela. Kázala tam a modlila se za to město. Za budoucnost probuzení. Po hudbě přišla na pódium a začala chodit po pódiu. A někdy po sobě opakovala jen pár vět, dokud nepřišla moc. A když přišla moc Ducha Svatého, tohle se normálně dělo na jejich shromážděních. Lidé upadali do vytržení. Hříšníci upadali do vytržení. A stejně tak svatí. No, co viděli? Někteří viděli nebe. Někteří viděli peklo. Někteří viděli obojí. Někteří viděli Ježíše. Někteří viděli, jak přichází sklizeň. Měli vidění, která Bůh chtěl, aby viděli. Když se potom probrali z vytržení, nechala je vstát a říkat, co viděli. Hříšníci vstávali, plakali a vyprávěli svá vidění. A když skončili, pomohla jim najít Ježíše. To bylo normální na jejich shromáždění. Vytržení je tohle. Věřím, že jsem viděl jen 2 vytržení, o kterých věřím, že to byla vytržení na shromážděních. Vytržení, jako když lidé zmrznou. Jsou uvolněni v duchu, ale jejich tělo je stuhlé. Jejich oči mohou být otevřené nebo mohou být zavřené.
Tělo je stuhlé, zmrzlé. Ale oni jsou venku, v království ducha, na návštěvě u Boha. Jeden z nejznámějších příběhů o Marii Etterové je příběh o tom, když byla v St. Louis. Zůstala tam ve vytržení několik dní. Měla hlavu obrácenou k nebi a zdvižené ruce. A zmrzla takhle na několik dnů. Přivedli tam doktory a všechny různé specialisty, aby ji oživili. Ale oni ji nemohli oživit. Když tě Bůh vezme z těla, tak si pryč, dokud tě nepošle zpátky. Takové působení Ducha Svatého se vrací do církve pomalu. Vrátí se to. A stane se to normální součástí přijatého působení Ducha Svatého v dnešní církvi. Na všech jejich shromážděních a všechna byla pozoruhodná. Říkala jednu větu, kterou teď chci opakovat. Říkala, já dovoluji reálné, ale ničím fantazie. Dávám prostor reálnému, ale ničím fantazie. Protože když se objeví takové působení ducha, mnoho lidí na to reaguje ze svých emocí, ze své duše a nereagují na to z ducha. Takže když sedíš vedle někoho a on zmrzne a odejde na 2 hodiny, jestli to nevnímáš a nereaguješ na to ze svého ducha, tvá duše udělá 1 nebo 2 věci. Bude vyděšená a ty utečeš ze shromáždění a budeš o tom špatně mluvit. To mnoho lidí udělalo a bylo za to souzeno. Nebo se to budeš snažit napodobovat. Budeš se snažit mít svá vlastní, vyumělkovaná vytržení. Před několika měsíci jsem byl na jednom shromáždění, kde kázal jeden člověk a upadl do falešného vytržení. Potom řekl, že viděl vidění, které si však vymyslel ve své hlavě. A každý, včetně pastora, si myslel, že je to tak nádherné a vůbec do toho neviděl. Můžeš poznat pravdu. Můžeš rozeznat pravé od falešného v tu samou chvíli, kdy se to stane. Nemusíš tam sedět a přemýšlet, to by mě zajímalo, jestli je to reálné. Takový bys neměl být. Můžeš to zkontrolovat a vědět. I hned. V žiknutí sekundy to můžeš vědět. Ale v této hodině, kdy lidé touží po nadpřirozeném, mnoho kazatelů nebude kontrolovat, jestli je to reálné. Prostě to nazvou reálným, aby měli něco blízkého realitě. Stejně to bylo na tom shromáždění. Co ten člověk řekl, že viděl, bylo pochlebování. Slovo povzbuzení přichází jinak než pochlebování. Je v něm jiný tón. A můžeš to slyšet ušima ducha. Je to stejné jako s proroctvím. Proroctví má v sobě strukturu autority. A jestli tam není ta struktura, ten boží tón, neposlouchej ho. Ten večer mohl být nazván. Kdo bude první na pódiu? Kdo bude mít první mikrofon? Oni všichni si měli sednout a mlčet.
O tom mluví ta věta Marie Woodward Etterové. Můžeš na tuhle větu kázat týden. Dovoluji reálné, ale zastavuji fantazii. Ničím fantazie. Protože když dáš prostor fantazii, bude to falešné. A lidé nepoznají rozdíl. A vy jste zodpovědní. Jako vůdci jste zodpovědní. Ujistit se, že vaši lidé znají jen reálné. A když bude odhaleno falešné, vysvětlete jim, proč je to falešné. Marie Etterová chodila k lidem a pomáhala jim napravit určité věci. Nikdy nezarmoutila Ducha Svatého, protože vždy napravila špatné. Byla takovou matkou v duchu. Pomáhala lidem jít s Bohem. Žila tu jedna velká žena, sestra McPhersonová, která byla slavně spojená s Marí Etterovou. Amy McPhersonová se chtěla setkat s matkou Etterovou. Marie Etterová byla ve městě, které mělo karanténu. Sestra McPhersonová se modlila, aby karanténu zrušili, aby tam mohla jít. To se stalo v roce 1923. Modlila se a když přijela do toho města, karanténa byla odstraněna. Sestra McPhersonová mohla strávit celý den s matkou Etterovou. Ten večer také byla na jejím shromáždění. Tak bylo učiněno to spojení. Co se děje během takových spojení? Co se děje? Věřím, že se děje několik věcí. Věřím, že ten starší dává mladšímu jistotu. Mohou spolu mluvit asi o takovýchto věcech. Sdílejí spolu všechny zkušenosti, které měli. A uprostřed povídání začne ten starší prorokovat k mladšímu. Tohle se děje vždycky. Potom starší začne napravovat toho mladého. Přijdou varování, která musí ten mladý znát pro nadcházející dny. Také tam přechází pomazání z jednoho na druhého. Také mezi nimi vzniká osobní přátelství. Děje se mnoho věcí, když jsou uskutečněna taková spojení. A když někteří ztratí svá spojení, jako David, skončí v nějakém neúspěchu. Marie Woodward Etterová měla velmi zajímavý rodinný život. Několikrát byla vdaná, několikrát byla rozvedená. Můžete vědět, že mnoho božích generálů bylo rozvedených. Kuhlmanová byla rozvedená. Allen byl rozvedený. McPhersonová byla rozvedená dvakrát. Marie Etterová byla rozvedená. A když se podíváte na další, uvidíte, že mnoho z nich bylo rozvedených. John Wesley měl hrozný život. O tom metodisti nechtějí mluvit. Wesley si nevybral dobrou ženu. Jeho žena stávala na jeho shromážděních a napadala ho. Říkala, já znám tohohle člověka, je hrozný. A kázala proti němu během jeho kázání. Vítejte ve službě. Takhle to nemělo být, ale je to historický fakt. Možná vám někdy řeknu, proč to tak bylo. V roce 1890 Marie Etterová požádala o rozvod.
1890 så skildes hon. Because her husband was playing with and dating women in the church. Protože její manžel si zahrával a měl schůzky se ženami z církve. And said, I'm not going to have this, so she divorced him. Etterová řekla, tohle teda nechci, takže se s ním rozvedla. Why does that happen? Proč se tohle stalo? Well, one being the husband won't run the race of God with her. Jeden důvod je, že její muž s ní neběžel ten boží běh, Or she could have missed it altogether. nebo to možná celé minula ona sama. Protože většinou, co se týče manželství, lidé se berou jen z duše a zapomínají všechny ostatní věci. Dělají rozhodnutí z touhy na místo z pravdy. Macphersonová, její první manžel byl náramný člověk. Její první manžel jí učil Boží slovo. Učil jí, jak má studovat Bibli. A tuhle pravdu, kterou jí dal, držela po celý svůj život. Viděl jsem jednu ze jejich studijních Biblí. Měla systém studia s pomocí vybarvování různými barvami a bylo to udivující. To jí naučil Robert Simple, její první manžel. Ale její další dva manželé byli hrozní. A řekla, že důvod, proč je vzala, byl, že byla tak osamělá. Na přirozené osamělosti něco je. A Bůh ti s tím pomůže. Ale pro některé z těch lidí se to stalo demonickou věcí. A ta je nutila dělat špatná rozhodnutí. A na to si musíme dávat pozor. Catherine Kuhlmanová, velká žena. A největším problémem jejího života byl muž, kterého si vzala. Ten se rozvedl se svou ženou, když měli 2 děti a vzal si Kuhlmanovou. A po mnoha letech ho Kuhlmanová opustila pro službu, ale nikdy si ho neměla brát. Můžete ji slyšet na mnoha jejich kazetách. Jak naříká a pláče. Já jsem ten nejosamělejší člověk na světě. To mohla být pravda do určité míry. Ale když to říkáš neustále, jsi spoutaný démonem osamělosti. A ten ji začal trápit. Jedna ze 3 věcí, které ji trápily nejvíce, bylo, jsem osamělá. Dostala se to až tak daleko, že na konci svého života o tom mluvila víc než o čemkoliv jiném. Jestli mě znáte, víte, že Catherine Kuhlmanová je pro mě z Boží generál nejoblíbenější. Ale je důležité, abych tohle o ní řekl. Protože nechci, abyste o téhle její věci diskutovali. I když je to fakt. Marie Etterová se rozvedla s mužem, za kterého byla provdána. Protože měl poměr s jinými ženami v církvi. Řeknu vám některé příběhy z její služby. Na jedno její shromáždění přišel muž, který o něm měl. Kvůli tomu, že mluvil proti vytržení a božímu hnutí. Etterová jela po Dowieho smrti do města Sion, Illinois. A začala naplňovat svůj cíl po Dowieho smrti. Protože tam nemohla jet, dokud byl naživu. Řekla, udělám to teď. Jsem povolána k tomu být tam a měla tam velké letniční probuzení. Etterová jela do Tulsy, do Oklahomy a modlila se za to město a měla tam velké probuzení. Část základů Tulsy jsou výsledky jejich modlitev, které se modlila za to město. Tulsa.
There's always been cities in history that God seemed to live in more than other cities. Vždy existovala města, ve kterých se zdá, že Bůh žije víc než v jiných městech. Chicago was in the days of Dowie. Jako bylo Chicago ve dnech Dowieho. Jsou určitá města, kam Bůh posílá dary služebností. A pro tu generaci se to město stává jeskyní Adulam. Pamatujete si na Davidovi udatné muže? Na všechny ty, kteří byli v dluzích, byli v soužení a zahořklí. David je vzal k sobě do jeskyně. Zabil ty staré věci a místo toho do nich dal moc. A oni se stali jeho udatnými muži. Nepřišli do jeskyně jako mocní muži, vyšli z ní jako mocní muži. Bylo to místo božího výcviku. A existují města, která jsou jako Davidova jeskyně. Tam Bůh povolává své generály, aby tam šli. A začali tam stavět místo božského výcviku. Ze Siona, Illinois, Dalbyho města, vyšel F.F. Bosworth, Raymond T. Ritchie, John G. Lake. A to je jen pár lidí, které můžeme jmenovat. Z Dowieho služby se narodilo přes 150 opravdových uzdravovacích služeb, které změnily národy. A mnoho jich postavilo uzdravovací domy, jak to viděli u Dowieho. Dowie měl schopnost vložit do nich ty věci. Stejné schopnosti měla Marie Etterová. Byla vysoce respektovaná na začátku letničního hnutí, ale na konci jejího života se začali snažit skrývat ji. Nikdy neskrývejte své průkopníky. Ctěte je tou největší ctí. To je jedna cesta, jak můžete získat, co měli oni. Když je budeš ctít, ta úcta ti přinese to, co měli oni. Měli letniční konferenci, na kterou ji pozvali. Všichni mladí letniční kazatelé tam byli. Noví a důležití kazatelé tam byli. A oni nechtěli dát Marie Etterové večerní shromáždění. Chtěli jí dát jen normální denní shromáždění. Takže hlasovali a řekli, že může mít jen denní shromáždění. Ona se rozuřila a měla právo rozuřit se. Měla některé z nich o němě, tak to dělala dřív, v minulosti. Potom mohla mít celou konferenci pro sebe. Ale přesto kázala své odhlasované shromáždění kvůli lidem. Ďábel pracuje za scénou, aby zastavil proud veřejného pomazání. Etterová byla zraněna a byla opravdu zarmoucená. Ale přišla na pódium a začala kázat. A když kázala, začali jí říkat, že její čas už skončil. Už kážeš příliš dlouho. Ona je prosila, i od kazatelny, aby jí nechali pokračovat, aby duše mohly být spasené, aby lidé mohli být uzdraveni. A nakonec je prostě přehlížela kvůli lidem. Už odcházela z pódia
A najednou se obrátila a začala dávat výzvu ke spasení, kterou dávala ve svém životě tolikrát. Vše, co dělala, bylo, že chodila sem a tam po pódiu. S rukama vzhůru. A s očima upřenýma do nebe. A začala volat lidi k Bohu. Začala je volat k Bohu. Pojďte, přijměte Ježíše. Narodte se znovu. Začala křičet tyhle věci na lidi. Boží sláva se stoupila. Místo pro hříšníky před pódiem se zaplnilo. A ti kazatelé činili pokání, že byli proti pomazání na jejím životě. Naučme se z toho příběhu. Naučte se poznávat, kdo má větší pomazání. A znejte Boží časování pro shromáždění. Bible říká v Lukášovi 4, že máme kázat léto Páně milostivé. Vidím v tom i časování. Časování, časový rozvrh pro každou věc na shromáždění. Co se má kdy stát? Ten, kdo vede chválu, musí znát časový rozvrh Ducha Svatého. Protože v lidech jsou věci, které musí vyjít ve správný čas. A ďábel někdy pracuje skrze mladé, aby to zastavil. Nemluvím teď o mladých jen přirozeně, tělesně, ale o mladých v duchu. Věřím, že služba Marie Etterové udělala víc pro základy letničního hnutí, než služba kohokoliv jiného. Protože ona dovolila Duchu Svatému dělat, co on chtěl dělat. Kázala kázání o tancování v duchu. Kázala o druhém příchodu Ježíše. Její kázání byla prorocká. Byla prorockou evangelistkou a prorockou průkopnicí letničního hnutí. Ještě dnes můžete číst věci, které prorokovala v Duchu Svatém a uvidíte, že ještě dnes se naplňují. Marie Etterová byla také ženou, která věřila. Řeknu nejprve tohle. Také byla ve vězení. Teď si probrat věci ohledně vězení. Každá generace má totiž kazatele, kteří jdou do vězení. I rok před svou smrtí byla zavřená do vězení. Snažili se jí dostat za to, že brala peníze se špatnými úmysly, ne podle zákona. Ale vždy byla zproštěna obvinění. Rozřezali jí stán. Podívejte se na to pronásledování, kterým procházela. Házeli na ní rajčata. Házeli kamením po lidech ve stanu. Snažili se přezezat lana u stanu, aby spadl. Ale ona šla dál. Protože věděla, že její služba byla základem pro budoucí probuzení. Napsala 4 knihy. A jenom jedna byla znovu vydána. A i tahle nyní není v tisku. Jmenuje se Znamení a divy. Je to kniha asi se 400 stranami. Kniha příběhů, zázraků, znamení a divů. Nakonec chci říct ještě něco o její službě. A to je, nadpřirozené musí být ve tvé službě. To nás činí odlišnými od náboženství. Etterová měla nadpřirozené, protože znala Ducha Svatého a znala také moc ďábla. Byla ďáblovým nepřítelem
Bojovala proti němu a vyháněla ho ze svých shromáždění. Jezdila do měst, kde nikdo jiný nemohl prolomit. A kázala tam a modlila se celý den, dokud nepřišel průlom. Jela na jedno místo, které se jmenuje Ďáblova jáma. To město dostalo takové jméno, protože nikdo ho nemohl otevřít pro evangelium. Kázala tam 4 večery a neměla žádné výsledky. Ale nebyla odrazená. Ti letní průkopníci se nenechávali odradit, jako se necháváme my. Kázali lépe než my všichni. Věděli, jak kázat. Musíš kázat v duchu. Etterová na tom místě kázala 4 dny bez jakýchkoliv výsledků. Říkali jí, ty tu nebudeš mít nikdy úspěch, ale ano, budu ho mít. Ano, budu ho mít. A kázal dál. A během 5. večera se znovu narodilo 75 lidí. A na shromáždění začaly chodit tisíce. Takovou práci dělala. Jezdila tam, kde nic nebylo a něco tam udělala. Kde nebylo žádné boží hnutí, tam ho přivezla. Těžká místa se pro ní stala místy zábavy. Zemřela v roce 1924. Ale zanechala nám tu dědictví, které by mnoho z nás mělo následovat. Amen. Amen. Halleluja. So we're going to end this day with John G. Lake. Dnes skončíme s John G. Lakem. This is the last man here. To je poslední člověk na této straně pódia. He was born in 1870. Narodil se v roce 1870. His childhood was a very poor childhood. Měl velmi chudé dětství. Lake lost 4 brothers and 4 sisters to illness. Skrze nemoci ztratil 4 bratry a 4 sestry. And 4 other of Lake's families were dying invalids. A další 4 členové Lakeovy rodiny zemřeli jako invalidi. In October of 1891, he went to the Methodist School of Ministry. V říjnu 1891 se přihlásil do metodistické školy pro služebníky. He declined a pastorate to found a newspaper. Chtěl založit noviny. And so he went to Harvey, Illinois, where that's at. Odjel tedy do Harvey, Illinois, To have the Harvey Citizen there. aby tam začal noviny Harvey He was Citizen. married in 1893. Oženil se v roce 1893. In 1896. V roce 1896 His wife was pronounced incurable by the doctors. doktoři prohlásili, že jeho žena je nevylečitelně nemocná. And so he called Dr. Dowie. Lake tedy kontaktoval Dowieho In 1898. v roce 1898 With his wife's condition. a sdělil mu stav své ženy, Because she was to die. protože umírala. And stating the trouble to Dr. Dowie. Vysvětlil Dowiemu, co je problémem, Listed all of the other family's conditions there. a napsal mu všechny ostatní věci o jeho rodině. He sent a telegram back to John G. Lake. Dowie poslal telegram zpět Lakeovi And said, hang on, we're praying. a napsal mu, držte se, my se modlíme. He said, she'll live because we're praying. Napsal, tvá manželka bude žít, protože se modlíme. Because they prayed. A ona žila, protože se modlili. And so Lake moved his whole family to Zion, Illinois. Lake se tady s celou svou rodinou přestěhoval do Dowieho města Sion, Illinois. Strange incident in his life Další podivnou událostí v jeho životě was that one of his sons bylo, že jeden z jeho synů was playing with the family gun there si hrál s jejich rodinnou zbraní and accidentally shot his mother in the back. a nehodou střelil svou matku dozad. And so they
telegraph Dowie again. Takže poslali další telegram Dowiemu. Nytt telegram till Dawid. I find Lake's beginnings funny myself too. Lakeovy začátky jsou pro mě trochu legrační. Look at here. 4 of his brothers died. Podívejte se, 4 bratři mu zemřeli, 4 sestry mu zemřeli, 4 other people in his family were dying invalids. další 4 členové jeho rodiny umírali jako invalidi. His wife almost died. Jeho žena téměř zemřela His son shoots his wife. a teď mu jeho syn zastřelí ženu. And they called Dowie for help. Poslali tedy Dowiemu telegram o pomoc. And Dowie said, use no medical treatment. Dowie řekl, nepoužívejte žádné léky, Använd ingen medicin. Only prayer from Zion will save her. jenom modlitba z našeho města ji zachrání. Within a few days, the bullet disappeared. A během pár dní kulka ze jich zel zmizela. So Zion knew how to pray to get results. Takže lidé ve městě Sion věděli, jak se mají modlit, aby dostali výsledky. Ale chci se teď tady na chvíli zastavit a mluvit o modlitbě a lécích. První letniční věřili, že nemáme používat doktory. Já nemám takový striktní postoj. Věřím, že se můžeš dostat tak daleko, že už nepotřebuješ doktory. Ale je jen málo lidí, kteří takhle mohou začít svou křesťanskou víru. Doktoři udrželi naživu mnoho lidí. Tak dlouho, dokud pak nebyli uzdraveni Ježíšem. Líbí se mi, co řekla Katrin Kuhlmanová. Věřím, že ani kvůli těmto věcem nebudu muset jít k doktorovi. Ale kde jsem právě teď? Tam jsem. Tomu musíte rozumět. Dowie tady poslal telegram John G. Lakeovi a řekl, nepoužívejte žádné léky, budeme se modlit. A ta kulka zmizela. Potom se Lake s celou svou rodinou přestěhoval do města Sion, stal se starším v Dowieho církvi a když Dowie začal padat, Lake se v roce 1904 přestěhoval do Chicaga. Lake měl schopnost být velmi bohatým obchodníkem. Pokaždé, když opustil službu proto, aby obchodoval, okamžitě vydělával $100,000. Nebo dostal dobře placená místa. Ale v říjnu roku 1906 přijal křest Duchem Svatým. Přišlo na něj silně boží povolání. Rozhodl se tedy opustit svět obchodu, aby vstoupil do služby. A v roce 1907 měl vidění. Vidění, které trvalo 4 hodiny. Viděl různá místa, na která měl jet a sloužit tam. A jedno z těch míst byla Jižní Afrika. Při příjezdu do Jižní Afriky potkal ženu, kterou viděl a poznal ve svém vidění. Která jim opatřila domov a takové praktické věci. Potom se vrátil do Ameriky a jel kázat do Washingtonu. Jeho tamní službou se chci zdržet trochu déle. John G. Lake tam měl za 5 let 100,000 dokumentovaných zázraků. Mohly být ještě víc. A já tomu osobně věřím. Ale tyhle zázraky byly zdokumentovány v jejich uzdravovacích domech. Město Spokane bylo v jeden čas považováno za nejzdravější město Ameriky díky uzdravovacím domům John G. Lakea, které tam byly. Začalo to být tak proslulé,
that the Better Business Bureau of Spokane went to visit it. Že Lakeův uzdravovací domov navštívil obchodnický výbor města Spokane. And after the committee examined 18 different people, Poté, co výbor prozkoumal 18 různých lidí, the committee was convinced that it was a good organization. Výbor nabyl přesvědčení, že to je dobrá organizace And did not proceed to put it out of business. a netrval na tom, aby byla zakázána. Dr. Lake also started heating homes in different parts of the United States. Lake začal uzdravovací domy i v jiných částech Spojených států. Postavil je v San Diegu, v Portlandu a v jiných městech Spojených států. Lake měl mnoho jedinečných zážitků. Například, když byl v Jižní Africe. To je jeden z nejproslulejších zážitků, které měl, o kterých se hovoří. Stál před shromážděnou církví, modlil se a církev se modlila a viděl, jak z lidí z církve vycházely světla, přicházeli do něj, vzali ho do vytržení, kdy jeho tělo bylo zmražené, ale jeho duch byl přenešen do státu Wales v Británii. Tam šel do psychiatrické léčebny, kde byl jeden poslední člověk. Lake z něj vyhnal démona a okamžitě se vrátil do svého těla v Jižní Africe. O 3 týdny později dostal zprávu, že ten člověk, za kterého se modlil v duchu, byl úplně vysvobozen a propuštěn z léčebny. Když se později dostal do Walesu, procházel přirozenými místy, kde už předtím byl v duchu. Je několik takových příběhů v životech těchto božích generálů, kdy byli někam přeneseni. Pamatujete si na knihu Skutku, jak byl Filip přenešen? To samé se stalo Johnu Lakeovi. Bůh němu jednoho dne promluvil a řekl, od tohoto dne budeš vymítat ďábly. Lake řekl, že od té doby si byl vědom démonického světa. Mohl sedět před lidmi a poznat, co bylo v jejich vnitřním člověku a co s nimi bylo špatného. Jednou jel Lake vlakem a jeden muž ho tam zastavil. Byl to průvodčí. A řekl Lakeovi, já mám dvojníka. A my pijeme společně. A Lake viděl, že ten dvojník, ten muž, co vypadal jako ten průvodčí, byl spatřen pouze tím průvodčím. A Lake poznal, že to byl démon. Takže hned ve vlaku vysvobodil toho člověka. A je zaznamenáno, že každý ve vagónu viděl, jak z průvodčího vyšel modrý dým a opustil vlak. A Lake věřil, že to byl ten démon, co ho opustil. Lake byl také člověkem, který trénoval mladé kazatele. Jeden z kazatelů, kterému do určité míry pomáhal, byl Gordon Lindsay. Jak už jsem dříve řekl, Gordon Lindsay se znovu narodil v církvi John G. Lakea, když tam kázal Charles Parham. John G. Lake dal Gordonu Lindsaymu svůj stan, aby mu pomohl začít jeho službu. Gordon Lindsay a Lake spolu mnohokrát mluvili. E.V. Kenyon byl blízkým přítelem Johna Lakea.
Kenyon byl další boží generál, kterého tady na podu nemáme. A v Americe jsou velké spory o jeho životě. A asi to přijde i sem, jestli to tu ještě není. Jestli to tady je, tak s ním musíme jednat. Obvinují Kenyona, že dostal svá zjevení tím, že byl v spiritistické církvi. De anklagar honom för att få sina uppenbarelser genom spiritism. Kenyon byl člověk, který měl hlad po Bohu. Ale byl na několika jedinečných místech, aby tam našel Boha předtím, než ho doopravdy našel. Pravdou je, že byl na některých těch místech, ale on si od nich nevzal to špatné. Protože když našel Pána Ježíše, znovu se narodil, vše to z něj spadlo, bylo to zlomeno. Kenyon začal studovat Bibli. A znám jednu paní, která byla jeho blízkou přítelkyní. On přišel do její církve, protože ve své církvi byl příliš zaneprázdněný. Přišel se tam modlit. A tam dostal mnoho ze svých zjevení, řekla to paní. Kenyon řekl tohle. Nikdy nebudu kázat nějakou pravdu, dokud mi nebude zjevením. Dokud o tom nemám zjevení ve svém duchu, nebudu to kázat, řekl. To je jeden důvod, proč to, co kázal, tu zůstalo tak dlouho. A věci, které kázal, jsou pro nás dnes obrovskými pravdami. Teď jde Amerikou velká pomluva, že Kenyon zemřel nemocný a všechny tyhle nádherné věci. Pro ně jsou to nádherné věci. Dělají to, aby ho znemožnili. Stejně obvinují bratra Hagina z toho, že se zastává Kenyonových knih. A tak to jde dál a dál. Je to skupina lidí, kteří nemají rádi Lakeovo vyučování, nemají rádi Kenyonovo vyučování. Ale přitom to jsou mocná vyučování, ze kterých dnes žijeme. Jsou to zjevení, která Bůh dal těmto lidem, aby upevnil církev. Lake a Kenyon byli nejlepšími přáteli. Kenyon vydával časopis, který se jmenoval Kenyon Herald. Lake si ho předplatil, odebíral ho. Já jsem četl časopisy, které měl od Kenyona. Lake si do nich dělal mnoho poznámek. Takže můžu říct, že John G. Lake se naučil některé věci od Kenyona. Také se hodně dopisovali, diskutovali spolu o duchovních věcech. I ve tvém životě budou lidé, jejichž hlavním důvodem pro tvůj život, nebo spíš důvodem toho vztahu mezi tebou a jimi, bude, abyste spolu mluvili a diskutovali o duchovních věcech. Ti, co jsou na stejné duchovní úrovni, mohou ostřit jeden druhého. Mohou jeden druhému přinášet jistotu. Takové vztahy jsou důležité pro tvou službu. Věřím, že Lake a Kenyon měli takový vztah. Těch 100 000 zázraků se týkalo rakoviny, slepoty, lidí, kteří měli vzpěry, korzety, všelijaké zázraky se děly v těch uzdravovacích domech. Lake trénoval některé lidi, jako řekněme doktory.
Byli to duchovní doktoři. Dávali lidem injekce ducha. Říkali lidem, co mají dělat během týdne. Stejně jako to dělá přirozený doktor přirozenými léky. Vezmi si tyhle tablety tolikrát denně 5 dní. Oni jim dávali verše, které měli číst. A řekli jim, co mají dělat duchovně. Potom se k ním lidé vraceli na kontrolu. A doktoři jim sloužili a modlili se za ně. John G. Lake zemřel v 65 letech v roce 1936. Lidé, o kterých jsme dnes mluvili, byli bližší naší generaci. Ještě dnes žijí lidé, kteří znají John G. Lakea a budou s tebou o něm mluvit. Byli v jeho biblické škole. Dokonce znám lidi, kteří znali ještě Doweyho a jsou naživu. Tito lidé říkají několik věcí o osobnosti John G. Lakea. Byl velmi střízlivým člověkem. Jeho oči protínaly. Když se na tebe podíval, mohl tě prohlédnout, říkají. Já věřím, že tě doopravdy prohlédl a zjistil, co je v tobě. Jsou lidé, kteří se umějí dívat na jiné lidi a mohou ti říct něco o tom, jaký jsou v duchu. John G. Lake byl velmi respektovaným kazatelem ve své společnosti. Ne proto, že s každým souhlasil, ale protože to, co řekl, se stalo. Protože co dělal, bylo reálné. A lidé věděli, že Lake zná Boha. Je tu jedna negativní věc, na kterou vás chci upozornit. První žena John G. Lakea zemřela v Jižní Africe. A děti z jeho první ženy jsou velmi zahořklé proti Lakeovi. Obvinují ho ze smrti své matky. Já nechci rozebírat všechny skutečnosti, ale co vám chci říct, a neobvinuji přitom vůbec John G. Lakea, ale chci to zdůraznit, je to, když jsi ve službě a máš rodinu, musíš se o ní starat, musíš o ně pečovat. Pečovat o rodinu neznamená, že je necháš dělat, co chtějí. Musíš jim pomoct přizpůsobit je tomu povolání, které je na tvé rodině. Někteří kazatelé nevěnují dost času svým ženám a dětem na to, aby v nich bylo vybudováno jejich povolání. Mohou totiž pracovat s tím povoláním, nebo pracovat pro to povolání, ale nemusí být v pomazání toho povolání. Nemusí rozumět smyslu toho povolání. A třeba nevědí, jak pracuje to pomazání na jejich fyzickém těle a jak ovlivňuje děti. Boží povolání na muži ovlivní každého v jeho domě. Důvod, proč mají někteří kazatelé rozvody, je, že se oženili předtím, než se znovu narodili. A když se znovu narodili, zjistili, že jsou povoláni. Jejich manželky nechtěli to povolání a bojovali proti němu. Nebo hlava domu, muž, se rozhodl, já jsem povolán, ty nejsi, takže já to jdu dělat a ty zůstaň doma. Když tohle nemá správnou rovnováhu, zničí to ten domov.
Domovy cestujících kazatelů kvůli tomu obyčejně docházejí rozvodů. Ale existuje tu cesta, jak můžete vybudovat rodinu. V proudu toho povolání. Členové rodiny se tu povolání nevzpírají, neodporují mu. Děti kazatelů jsou totiž buď nádherné, nebo hrozné. Děti některých kazatelů, které znám, dokonce i mladí v mém věku, právě teď si na jednoho konkrétně vzpomínám. Jeho otec byl pryč z domova tak často a viděl tolik té negativní stránky služby, že je nyní úplně ve vzpouře. Je odpadlý a je hanbou rodiny. Několikrát jsem s ním mluvil. A tohle nepřestávalo vycházet z jeho úst. Říkal to, když jsem s ním mluvil. A slyšel jsem to i od dětí jiných kazatelů. Nikdy jsem neměl tátu. Máma nebyla doma. Byli vždy s jinými kazateli. A snažili se pomáhat jejich dětem a jejich domovům. Já jsem chtěl tátu. Já jsem chtěl mámu. Ten hoch nebyl součástí toho povolání. A to způsobilo, že mě spoura vyrostla natolik, že je proti té službě. Děti mnohých kazatelů jsou povoláni do služby. A někteří z nich přitom do služby nikdy nevstoupí kvůli tomu všemu špatnému, co vidí doma. Potřebuješ se věnovat své rodině. Budovat ji ve tvém povolání. A s celou rodinou být v tom povolání. Rozumíte tomu? V příslovích je jeden verš. Ten říká, hleď dobře na svá stáda. Na svoji rodinu se můžeš dívat jako na své malé osobní stádečko. Musíš se o ní dobře starat. Také to znamená církev jako rodinu. Ale mně se líbí to slovo, které je tam použito. Hleď dobře na svá stáda. Nepohlížej na ně zběžně. Nedoufej, že to dostanou. Buď si jistý tím, že to dostanou. Hleď na ně dobře. Chci číst z Genesis 18. Z Abrahamova života. Verš 19. Hospodin řekl, nebo znám jej, že přikáže synům svým a domu svému po sobě, aby ostříhali cesty Hospodinovi a činili spravedlnost a soud. Všimněte si, co bylo o Abrahamovi známo. Bylo o něm známo, že přikáže svému domu následovat Hospodina. Rodinu je třeba budovat současně s budováním povolání a služby. Je to tak důležité, aby tvoje žena jezdila s tebou, nebo aby tvůj manžel jezdil s tebou, aby tvoji synové a dcery jezdili s tebou. Nestrať svoji rodinu. Tvoje rodina je pro tebe cenná. Tam najdeš svou osobní radost. Tvůj osobní život doma je důležitý pro tvé osobní štěstí. A nenech starosti o službu diktovat tvému času s tvojí rodinou. Tvoje rodina je na prvním místě. Potom je tvoje služba. Tvoje rodina je první. Služba je druhá. Jestli sebou nebudeš brát svoji rodinu, tak až zestárneš a tvoji synové a dcery zestárnou, zjistíš, že mezi tebou a jimi je obrovská mezera. Mezera, která tam nemusela být. Děti některých rodičů se staly jejich nepřáteli.
protože zahořkli a vzepřeli se a jsou rozhněvaní na Boha. Slyšel jsem někteří kazatelé říkají, to je jejich vina, nemají se hněvat na Boha, mohli by se hněvat na mě a ne na Boha. Na tomhle je jen milimetr pravdy. Pravdou je, že ty děti viděli Boha na svých rodičích. A co děti mnohých kazatelů vidí, je, že Bůh jim bere rodiče. A jejich láska, péče a energie jde jen do služby a na své děti nemají vůbec čas. Ale my budeme jako Abraham, který přikazoval, který jednal se svými dětmi, který vyučoval své děti božím věcem. To trvá nějaký čas. Nemůžeš vyučovat své děti, jako se vyučuje v biblické škole. Musíš je trénovat, trávit s nimi čas. Musíš je vychovávat v duchu, v duši i v těle. V biblické škole budujeme jen ducha. Jednáme i s duší a tělem, ale většina energie je věnována tvému duchu, který je v tobě. Ale rodinný život jedná s duchem, s duší, s tělem, se všemi vztahy života, s tím, jak reagovat v životě, jak vydělávat na živobytí. Všechny tyhle věci jsou v tom zahrnuty. A někdy kazatelé zapomínají, že je třeba naučit to své děti. Předpokládají, že už to prostě vědí. A děti potom vyrostou nejistí ve světě. A vzepřou se Boží pravdě, aby nalezli pravdu, jak mají žít ve světě. Protože táta a máma s nimi nestrávili čas. Řeknu je tohle. Teď jsem zdůrazňoval úlohu táty a mámy. Co když táta a máma všechno tohle dělali? A dítě je stejně ve spouře. Potom je to tedy vůle toho dítěte a zapříčinil to démon. Protože jsou někteří kazatelé, kteří vychovali své děti jen v duši a těle a nestrávili s nimi nikdy čas v duchu. Jednají s rodinou jen v duši. A neumějí s rodinou jednat v duchu. Nevidí své děti v duchu. Nemodlí se za ně. Musí se modlit za své děti. Skládej ruce na své děti. Jestli je dítě nemocné, jdi dopředu pro modlitbu se svým dítětem. To je součást výcviku. To je součástí toho, jak je uvádíš do hnutí Ducha Svatého. Řeknu vám, jak jsem byl vychován já. Pokaždé, když se kazatel modlil za lidi v církvi, mohl vědět, že se bude modlit za nejméně 3 lidi. Za moji mámu či babičku a potom za mě a moji sestru. Byli jsme na každé modlitbě, která byla. Tak jsme to tehdy viděli. To byla filozofie, které jsme tehdy věřili. Chtěli jsme to, co měl ten kazatel. Chci, aby moje děti měly to, co ten kazatel. Věříme ve skládání rukou, takže jsme chodili dopředu pokaždé, když za nějaký kazatel modlil za lidi. Jestli to byla modlitba za uzdravení, snažili jsme se najít nějakou nemoc. A když jsme nebyli nemocní, stejně jsme šli dopředu, jenom aby se za nás modlil. A když se kazatel zeptal, co je tobě? Pamatuj se, jak se mě na to jeden kazatel zeptal. Odpověděl jsem, nic mi není. On se zeptal, tak proč jsi přišel dopředu? A já řekl, protože ona mě přinutila přijít. A maminka nebo babička řekla, já nechci, abyste ho požehnal. Ježíš žehnal děti, když žil na zemi.
A my dnes věříme v tu službu. Věřím, že to má cenu. Věřím, že je čas, kdy to máme dělat. Nekopírujte úplně přesně náš vzor. Ale jděte dopředu pro modlitbu. Když Bůh řekne kazateli, aby žehnal dětem. Proto věřím, že je důležité, aby pastoři žehnali dětem. Aby kazatelé žehnali dětem. Ježíšovi učedníci se jednoho dne chtěli zbavit matek a dětí. A Ježíš řekl, přiveďte ke mně. Přiveďte ke mně maličké. A jestli nejste jako jedno z nich, nemůžete vejít do Božího království. Děti jsou pro Boha důležité. A mají být důležité i pro vás. Děti jsou důležité pro Boha. Proto jsou dnes po celém světě křesťanské školy tak důležitou věcí. Pomáhají vzdělávat děti pod křesťanským vlivem. Jestli si to můžete dovolit, máte dát své děti do křesťanské školy. Je to důležité mít křesťanské vzdělávání. Bůh například povolal Orala Robertse postavit univerzitu, aby tak pomohl vychovat mladé muže a mladé ženy, aby mohli jít do všech aspektů stránek života s Ježíšem Kristem. To je důležité povolání. Potřebné povolání. Takže dnes chci skončit s tímto závěrem. Potřebujeme se ujistit, že naše rodiny jdou s námi. Pojďme ještě před koncem hodně rychle shrnout boží generály, o kterých jsme dnes mluvili. Tady je obraz bratra Parhama. On byl takovým otcem letničního hnutí. Seymour byl katalyzátorem letničního hnutí, Bůh ho použil, aby hnutí přišlo mezi mnoho lidí. Parham byl odpovědný za 2 miliony duší. To je velmi zajímavé. Že jeden člověk mohl získat 2 miliony duší bez mikrofonů, kazet a všech těchto věcí. A Parham to udělal za obrovského pronásledování. Bratr Seymour, velký boží muž, ale neposlouchal svého otce ve víře. A proto boží probuzení v Azusa ulici bylo potraceno a jeho osobní služba toho potom také moc nedosáhla. Nedokázala. Potom přišel John G. Lake, muž uzdravení. Řeknu alespoň, že se nejdříve musel naučit, jak být uzdraven. Kvůli všem těm rodinným problémům, které měl. 4 bratři mu zemřeli. 4 sestry mu zemřely. 4 další byli invalidi. Jeho žena byla postřelena. A nakonec našel odpověď. Co dělalo ty problémy? Věřím, že bylo generační prokletí na té rodině. A když se John G. Lake vydal Kristu, tak bylo zlomeno to prokletí. A od té doby nepokračuje v té rodině. Dnes je většina jeho rodiny velmi zdravá. Existují generační prokletí. A když je vidíš, musíš je zlomit. V mém domově byly časy, kdy moje rodina viděla ty věci. Můj tělesný otec se znovu narodil až loni. Nebo lépe řečeno, loni se vrátil ke Kristu. Můj otec byl povolán kázat, ale vzepřel se tomu povolání. Rozvedl se s mojí mámou, opustil mě a moji sestru. A po mnoho let nechtěl vůbec mluvit o Bohu. A potom nakonec začal chodit na moje shromáždění. A našel nakonec Ježíše. V jeho rodině byly určité věci. A kdybychom tu pravdu, kterou známe dnes, znali tehdy, věřím, že by nedošlo k rozvodu. Protože mnoho důvodů pro rozvod
was traits. Och spår That was in his family. som fanns Byly i problémy, které byly v jeho rodině. My father's family, there was alcoholics. V přirozené tělesné rodině mého otce byl alkoholismus, Tremendous adultery. obrovské cizoložství, äktenskapsbrott. They could not face reality. nemohli čelit realitě. When it came down to where the rubber hit the road, Došli až na dno. they would just drink and fade out into oblivion. Jenom pili a upadli v zapomenutí. And he used to come to my grandfather's meetings. Otec chodíval na shromáždění mého dědečka. And he found the Lord there first. Tam našel Boha poprvé. And he was dating my mother. Začal chodit s mojí mámou. And while he was in the surrounding, while he was around my family, A když byl s mojí rodinou, while he was around my grandfather, my grandmother, my aunts and my uncles, když byl kolem mého dědečka, babičky, tetiček a strýců, after they were married, poté co se vzali, these things wouldn't come out. tyhle věci nevyšly najevo. But when they moved from North Carolina to Tulsa, Ale když se přestěhovali ze severní Karolíny do Tulsy, tyhle věci začaly vycházet. he would go through rages. Otec měl záchvaty zuřivosti, And break lamps and mirrors and put his fist to the wall. ničil lampy, zrcadla a mlátil pěstmi do zdí. And then when he got through, A když skončil, he would fall down and cry and break his, oh, I'm so sorry. padl na zem, začal plakat a volal, o, mě je to tak They would líto. pray for him. Oni se za něj modlili, ale nikdy ho nevysvobodili. To byl problém. You can pray for people where it suppresses them. Můžeš se modlit za lidi tak, že to potlačí ďábla. Quiets it down. Můžeš ho umlčet, But never get the cause of it out. ale nikdy ho nevyvrhneš. He didn't want that. Otec to nechtěl dělat, But those spirits drove him ale ty démoni ho nutili things and finally to divorce my mother. dělat tyhle věci a nakonec se rozvedl s mojí mámou. And as I was growing up, A když jsem vyrůstal, my mother and grandmother began to see a revelation moje máma a babička začaly vidět zjevení of how things were transferred down. o tom, jak se některé věci přenesly. And when they saw certain things that I would do or my sister would do, A když viděli, jak já a moje sestra děláme určité věci, grab us immediately okamžitě nás chytli and break the power of a zlomili moc té věci and command that spirit to go from us. a poručili tomu démonu, aby od nás odešel To manifest. a nedovolili mu projevit se. And they would do that every time they saw it until it broke finally and would go. A udělali to pokaždé, když to viděli, dokud to konečně nebylo zlomeno a neodešlo to. Řeknu vám jeden konkrétní případ. Grandma said I had a running devil. Babička řekla, že jsem měl utíkacího démona. As a little child. Jako malé dítě. Follow me for a moment. Dávejte pozor chvíli. Follow me. Följ med nu. As a little child. Jako malé dítě. When I would get corrected. Když mě jako malé dítě napravili, Come after me to correct. anebo když mě chtěli napravit, I would run and hide. jsem utekl a schoval se. There's a running and hiding, I guess every child does to a degree. Každé dítě do určité míry utíká a But they schovává saw that se. it wasn't just the normal running hiding business. Ale oni viděli, že to nebylo jen normální utíkání a They schovávání. saw it as that alcoholic thing coming. Viděli, že to byl ten alkoholismus, který se přenesl. Jag kände igen det i det. Not wanting to take responsibility for life. Když jsem nechtěl vzít zodpovědnost za svůj život Avoid the reality of the decisions I had made. a snažil jsem se uniknout realitě rozhodnutí, které jsem učinil. Ansvar för de beslut jag har fattat. And my grandmother saw that. Moje babička to viděla And she has a philosophy. a ona má takovouto filozofii. There's some devils that one correction will take care of. Jsou démoni, který se zbavíš jednou nápravou. There's some devils when you pray with a child, it'll go. Jsou někteří démoni, kteří odejdou hned, když se modlíš za dítě. Some devils on children. Ale potom jsou někteří démoni, With correction and prayer. které odejdou jen díky nápravě a modlitbě, Kombinera. když ty dvě věci spojíš. Och det där A var tohle byla jedna z I nich. can remember Vzpomínám si the day that she broke this one. na den, kdy zlomila moc tohohle démona ve mně. Vzpomínám si na něj. I took off running. Utíkal jsem, You can still see it. ještě dnes to mohu vidět. And she came off running too. Ona za mnou běžela také This is the last day for this thing. a řekla, tohle je naposledy. I guess God gave her an anointing that day. Myslím, že jí proto dal Bůh onohodné pomazání. I took off running Já jsem utíkal and I can hear her scream now, no you don't. a slyšel jsem, jak křičí, ne! gör det. I thought she meant me. Já myslel, že tím míním ne. She meant that devil. Hon menade en demon. Ale ona křičela na toho démona, který se mě snažil zmocnit. Přiběhla, I can still hear her footsteps. ještě dnes mohu slyšet její kroky. She was coming with the anointing on her. Přiběhla s pomazáním. Smörjelsen över sig. She grabbed me. No, Hon tog tag i Chytila let mě, me make this statement. Låt mig musím säga říct det. si tohle. Get the idea that my grandmother is this mean person. Nechci, abyste si udělali představu, že moje babička je krutá. Because we had a tremendous time. My jsme měli spolu nádherné časy. Bra tid. I have a tremendous
Mám nádhernou mámu a nádhernou babičku. A teď mám nádherného otce. A mám i nádherného nevlastního otce. Ale vyprávím tyto části mého dětství, protože je dnes nevidím v církvi tak, jak by tam měly být. Nevidím moc rodičovství v duchu. Proto vyprávím tyto příběhy. Víc než časy legrace, které jsme měli spolu. Protože vidím potřebu, že tohle má být do církve znovu přeneseno. A já vám to přenáším tím, že vyprávím tyto příběhy. A vy můžete vidět principy. Babička mě tedy chytla a přivedla mě do obýváku. Posadila mě na židli. Já jsem samozřejmě křičel a řval. Snažil jsem se bojovat. A ona řekla, můžeš bojovat. Ale já toho nenechám, dokud ty neodejdeš. Ještě dnes mohu slyšet ta slova. Modlila se. Letničním způsobem. Tak se za mě modlila. A trvalo to hodinu. Hodinu takhle bojovala. Se mnou na židli. Nemůžeš ho mít, křičela. Nebudeš ho trápit jako jeho otce. Já lámu tvoji moc. A znovu mě chytla. A znovu to dělala. Já si pamatuju, že to bylo zlomeno ten den. Protože ona řekla ne. A šla zatím. Já jsem rád, že to zlomila. Kdyby to nezlomila, mohlo by to být dnes pro mě problémem. A ještě dnes se musím mít na pozor, aby se to nevrátilo. A když čelím větším problémům ve svém životě a různým věcem ve své službě, je to jednodušší pro mé tělo jít tamtou cestou, namísto toho konfrontovat ty problémy a jednat s těmi věcmi. Když vychováváš své děti, Bůh ti může ukázat takovéto věci. A to z nich pomůže udělat velké boží lidi v budoucnosti. Jestli nezlomíš tato generační prokletí, může to být pro ně v budoucnosti problémem. Takže nechoď teď domů a nezačni dělat svým dětem špatné věci. Jenom pros Boha, aby ti ukázal, jestli se máš za ně modlit za něco. A on ti to řekne a pomůže ti. Amen. Staňme. Přijali jste to? Jsem tak rád, že jsem byl vychován tak, jak jsem byl vychován. To bylo dobré vychování. Jsem šťastný, že jsem byl vychován tak, jak jsem byl vychován. Protože mi to pomohlo být tím, čím jsem dnes. A čím budu pro Pána v budoucnosti. Stáhněme své ruce k Bohu. A děkujeme mu za to, co jsme se dnes naučili. My lámeme tyhle generační prokletí. My je lámeme v životech těchto studentů. My je lámeme. Otče, my ti děkujeme za dnešní vyučování. A my lámeme tyhle generační prokletí v životech studentů, kteří jsou tady. My lámeme moc ďábla ve jménu Ježíše. My ho odmítáme ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Amen a amen. Vi ses ikväll klockan 7. Halleluja.